Tak z začátku zápasu, kdybychom si řekli, že by byla remíza, tak bychom to určitě brali. Ale jak se ten zápas vyvíjel, tak je to velká škoda, hlavně ten třetí gol, který jsem dostal, který jde za mnou. A je to škoda, a kdyby se to chytlo a udělal jsem chybu a kdyby se to chytilo, tak třeba dáme na 3-2 a ještě bychom si odvezli 3 body. No. Tak já si myslím, že jsem měl jenom jeden zákrok, který tam na mě běžel sám, jinak žádný vyloženou šanci oni neměli. Takže ten byl jakoby nejtěžší, ale to mě spíš trefil, no, takže to jsem měl i štěstí. Je to velká škoda, že dostáváme teď góly. Jde to i za vinu golmanů, hlavně jakoby i mě, protože jsem tam o to, abych tím klukům pomohl, a což se teď moc nedaří asi. Ale je to škoda, no, že neudržíme nulu, snad se to povede už teď se Žilinou, buď mě nebo Paťovi, uvidí, jako ukáže trenér, a snad se to bude od zápasu k zápasu zlepšovat a ty nuly budou přibývat na kontě tady Dunajské Středy. Určitě je to hezký, že 5 zápasů se ještě neprohrálo, ale třeba tady s Rožumberokem jsme to mohli dotáhnout do vítězního konce a i v tom Trenčíně se dalo vyhrát, takže těch bodů mohlo být víc, ale samozřejmě je to hezký, když po 5 zápasech se neprohraje a jsme druhý.